minulém díle jste viděli. I v budoucnu se to můžeš učit. Oni teď se z toho asi úplně zblázní ty kolem, protože to vypadá pro ně úplně jak z pravěku. Postoupila, nebo spíš osvojila si novou schopnost, pokročila technologie. Vyhrajte v loterii v současnosti a potom dajte v současnosti 50 000 do fondu plánování budoucnosti na radnici. No, mohla bys taky nějak vylepšit si tu robotiku, vlastně mě teď napadá. Teď by si nemusela zabývat alchymii, když jsme v budoucnosti. Protože tu neprodávají opravdu ten med. Ale čtečka, konečně někdo použil čtečku. Čau, já jsem se neček 11 Genky prostě a já vás vítám u dalšího let's play na hru The Sims 3. V minulém díle tadyhle naše Rose, jak si vylepšovala svou dovednost alchymie a naučila se dokonce i pár elixirů, které by se jí mohly velmi hodit, například na proměnu v kouzelníka, což ona velmi chce, takže by se ho tím pádem nemusela ani kupovat, protože si ho udělá sama. Akorát na to potřebuje med, který tady nikde neprodávají, to bychom se museli vrátit zase do současnosti, takže tím počkáme ještě. V dnešním díle si myslím, že se budeme zase věnovat robotice a aby si prostě vylepšila tu schopnost robotiky a uměla nějaký lepší čipy vyrobit a lepší, kvalitnější roboty. Tak, takže půjdeme, kde to máme? Tady. Navštívit, ale ne, ona je zase unavená. Dobře, tak se nejdřív vyspí, ono jsou taky 2 hodiny ráno, takže se není čemu divit. Běž se někam vyspat nahoru, tadyhle někde budeš mít postel, no třeba tadyhle. A tam se nespala, ty jsi spala, no ono je úplně jedno, kam si lehneš, ale tak běž třeba sem. Měla si nastavený, jako vlastně svý postele tady, ona si tam lehla nějaká, nevím kdo, to je jedno. Tak si lehni sem. Roboty v pohodě, zdá se, že jo. Ale potřeboval by údržbu, aby si vylepšit, dobře. Tak víš co, tak provést sebe naladění. Co on? On jí, má hlata jí, tak to je dobře. Cože? Co to bylo? Asi, že se políbili při úplňku, no má něco, jo. Tak. Co to je za hudbu, kámo? No jasně, ještě hraj do toho ty. Proč ne? To se k sebe úžasně hodí, že jo? Hele, tak ty můžeš spát. To než se vyspíš, tak to bude ještě trvat. To jsem dal jenom spát, nedal jsem žádný, aby se ti něco zdálo, to nevadí. S nic otevřenýma očima. To nevadí, aspoň nebudeš mít žádný špatný sny. Tak. Pak použiješ koupelnu vše v jednom, no. Budeš to za chvilku potřebovat, možná, že budeš muset kvůli tomu i v noci spát, uvidíme. Opálení. Jo, ono je léto, jo, no jo. Víte co, zatím než ona se vyspí, tohle už bude za chvilku vyspaná. Tenhle tady hraje kulečník zatím, to je super. Ty bys si mohl, jo, bez zaměstnání. Ale to je bez zaměstnání jenom tadyhle v tomhle sousedství. Co tady máte? To jsou to různý kurzy. Galerie. Dát se na drahou astronoma. Na druhou stranu, proč ne? Peníze docela potřebujem. Experimentovat se stavem bez tíže, pátrat po vesmírné aktivitě. Čekat, ona by mohla. A všichni by mohli. Ale on tato stane, ta má plný ruce práce. Sice ty by se to možná líbilo, ale... Uvidíme, co tady radnice? To je zároveň radnice a zároveň knihovna, ne radnice, je to předtím tohle. Co tady můžeš dělat? Prohlédnout si radnici a tak dále, tak dále. Prohlédnout si záznamy o loterii, hele, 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 hele. To musíme udělat. A on zatím nemocnice. Vytvořit dítě s... Opravit DNA dítě pomocí. Vytvořit dítě s náhodným DNA. Ty krásu, cože? Tak to jo. Aha. Tak to je zajímavý. Nechat si udělat plastickou operaci, zajít časovou... Jo, s časovou nemocí. Aby vás přijali, musíte skutečně trpět časovou nemocí. Zajít s nestabilitou. Aha. Zkus tadyhle. Patrat po vesmírné aktivitě. Zatím všichni mají co na práci, co on? Může tady něco dělat? Jít na exkurzi. Experimentovat, může tadyhle.
a toto zařízení mohou, kteří pracují v oboru astrofyziky nebo si myslí, kteří mají dovednost logika, alespoň na druhý úrovni. První? Tam byl první nebo druhý? První úrovni. On nemá logiku? Ale může se už učit. Tak by se mohl vzdělávat, robote. Víš co? Můžeš se naučit tohle? Bádat na to alchymii, to je dobrý. Ale ne, uč se něco jiného. Uč se třeba... On má ale plný zase tohle. Pokročilé technologie. Je tady něco, na čem by se mohl učit logiku? Tady to moc není, no. Zase kupovat nějakou knížku, to se mi nechce. Tady není moc jiného, co by se zúčil, než to dá alchymie, no. Počkej, dalekohled. To je ono. Jo, pozoruj hvězdy. Tak jo. V noci. Teda ve dne. Jo, ta bude, ta se vyspí docela rychle tady dle na té posteli. Ona zatím. Tohle mě zajímá. Zjistí výsledky v loterii. Typy ze zákulisí. Lilie je tak trošku čmuchala kolem a podařilo se jí zjistit, jaká čísla budou tažena v loterii. Lákají využít tuto informaci k vlastnímu prospěchu. Tak. Získala v budoucnosti čísla, která budou v současnosti tažena v loterii. Vraťte se zpět do současnosti a kupte si los, protože bez něj se vyhrává docela těžko. To pak zkusíme. Akorát, aby to nebylo jako moc pozdě. Taky úplně miliarda. Taky podvádění. Schválně, kolik za to vyhrajem, tyjo. Tam je s tím nějaká, myslím, že ale... Jakoby... Special něco tam je s tímhle, s tím. Tak na to se podíváme zrovna, hele. Kde to bylo jenom? Kde to jenom bylo? To byla... To mě mají všichni asi almach času. Tady. něco bylo... Strašce času, že jo? Ne. Udávač trendů. A, tohle asi bude ono. Jo, vyhráli ta loterii v současnosti a potom darujte v současnosti 50 000 do fondu plánování budoucnosti. Aha, tak jo. Tak to uděláme. A ona bude mít svoji sochu možná tadyhle. Potom v té budoucnosti někde, kde to je. Tadyhle. Tadyhle by pak měla být její socha. Teoreticky. No, tak to jsem zvědavej teda. Ale... Tenhle robot vypadá docela dobře. Zkus mu pak upravit čip s vlastnostmi. Počkej, kam to jedeš? No, zkus mu upravit čip s vlastnostmi. Třeba budu nějaký... Hej, ty jsi nedaleko. Zkus dělej. Třeba budu nějaký dobrý... Berme... Bezchybné učení. Holoprojektor. Kancelářský pomocník. Efektivní. Jenom dva kancelářský pomocník a efektivní. No, nevadí, no. No, asi to nebylo úplně vychovaný, no, ale tak... Šla do parku. Karlička nezála a její dovednost už na druhý úrovni, jo. Před chvilkou se do toho pustila. Nebo pustil. Pustila, dobrý. jasný. Tam vidí dobře, ty jo. To má někde v tom ty jakože oči. Lomeno webkamery. Lomeno kamery. Dobře, ty už jsi vyspala. Společenskost by spotřebovala. Je tady někdo, no třeba s touhle se bav, no. Šarmantně se jí představ. Co to je zase za hudbu, jo? Cože? Se představila a už je z ní známá, jo. To je dobrý. Přátelsky, já nevím, mluvit o čem, chlubit se herními dovednostmi třeba, no. Mluvit o dešti. Mluvit o horku, mluvit o koních, mluvit o kočkách, mluvit o psech, mluvit nadšení vyprávět o komiksech, nadšení vyprávět o obskurní hudbě. Třeba no. Ať máš lepší společenskost, protože na tom si docela blbě. Tak.
Co to bylo? Jaký vylítlo něco z pusy? To je dobrý. Ne. Z těch hudby se zblázníme normálně. Tady jde, kolik hudeb přes sebe to jde. Musí odsaď vypadnout, to se nedá poslouchat. Tak, běž sem. Naštiv to tady. Co ona zase? Jo, to jede domů. Tenhle si tam někde čte. To je dobrý. Pata, jasně, dnes naši mění, jasný, jasný. Na trojice už to. Tak. Počkej, kam jsi to šla? Tady mají nahoře jídelnu, to nikdo neřekl. Počkej, ty seš... Jo, aha, to je někdo jiný. Dobrý, v pohodě, nic. Tak jo. Já jsem si je trošičku spletl. Na co, to se sestry, na to se můžu vymluvit. Ale. Musíme mu upravit čipy s vlastnostmi. To je důležitý. Co pak máš? Oh, musíme to získat. Ať to získá. Řekni, že to získala. Oh! Tak to ten robot bude nadšený. Pojď si proto. Sedni si sem. A ona zatím tadyhle bude třeba navrhovat čipy s vlastnostmi. Je na cestě? Něco vyrábila? Nebo navrhla? Strach z lidí, aha, to je dobrý. To je super. To se jí bude určitě hodit, jo. Si tam sednul hezky. A dáme mu upravit čipy s vlastnostmi. On si tam šel zatím prozkoumat něco nebo popovídat. A byla všechny. Který jsou, co dělá? Jsem dala jasně upravit vlastnosti. Ona ho může poslouchat, jo. Tak to jo. Tak, teďkon. Robochůva, cože? Děti jsou sice požehnáním, ale dokáží být... jo, jasně. Maximální prioritou roboté se stane péče o děti. Přístupní všechny interakce. Související s péčí o děti od přebalování až po hraní na honinu. Dobrý. Bezbřehé učení, to musíme nechat. Uvědomění sama sebe. Simulované emoce. To je špatný, tohle všechno důležitý. Potřebujete dovednost desátá úroveň, sedmá, devátá, desátá. Tak zatím dáme tohle pryč a dáme mu tohle, to je nejdůležitější ze všeho totiž. Protože on teďkon má, tu krosovaných má tolik. On teďkon totiž může cítit, což je důležitý. A může se normálně možná bavit s lidma nebo něco takového v tom stylu. Pozdrav. Může i romanticky, dobrý. To si najde někoho, počkej. Prohlednout si plumbo, znát se vykašli. Navrhovat nanity. Zostali kama na SimCity, tyjo. Navrhovat... Všechno, no. Má trochu hlad, co? Ale bude na vyšší úroveň. To bude koliká ta úroveň? Čtvrtá. Tříblový. Čtvrtá úroveň, jsme se ani nepodívali, co může navíc dělat. Navrhuj. No, ona má trochu hlad, no. Aj kašlej se na hlad, no, tak nic, no. To chce nějaký jídlo, není tady něco k jídlu? Třeba dole tady. Aha, to jsou jenom koupelny, hm. Chtěl nějaký jídlo, nemáte tady někdo nějaký jídlo? Jí se nechce domů. Nechceš jít koupit jídlo? Asi ne, on se nabíjí. Poslouchat duchařský příběh, mám dobrý. Ehem, musím vám oznámit jednu věc. Pravděpodobně jste si všimli střihu a všimli jste se taky, že jsme v jiný pozici trošičku. Musím vám totiž oznámit špatnou věc, která je to stejná věc, která se stala u včerejšího let's playe, čili let's playe ze hry SimCity. A je to ten, že se část let's playe vymazala jaksi. Přesně tak. Asi nevím kolik, možná půl hodiny.
nebo ještě víc. Fakt mě to štve, ale nemám jiný, aspoň že jsem neměl jakoby let's play, jakoby další následující po tomhle tam let's play natočenej, protože pak bych tohle to nemohl udělat, ale takhle vám můžu ukázat všechno, co jsme tady udělali a můžu to dotočit jakoby, takže v podstatě bude to mít stejně dlouhý let's play, akorát pár věcí tam bude prostě přeskočeno, ale ukážu vám to všechno. Takže co jsme udělali tady za tu půl hodiny asi tak, tak za prvý ona si vylepšila tady schopnosti tady stavění robotů už je na osmičce, umí připravit mnohem víc těch různých čipů prostě. A taky vylepšila toho robota pomocí tadyhle příkazů, kde to máme, pomocí tady příkazů seřídit, mu vylepšila kvalitu, když ho seřizuje, tak mu vylepšuje kvalitu, má to, je už teď na jakoby úrovni supermoderní, takže je mnohem kvalitnější, nepotřebuje tolik často údržbu a tak. Další věc, on má tady spoustu různých paměťových čipů, teda paměť, proč říkám pořád paměťových čipů, no prostě celkově čipů a on má teďkon, počkat, vám ukážu, který má všechny čipy, co dělám. Já teď už nevím úplně, jak to všechno je a co tady jste viděli a co jste neviděli. Každopádně vám ukážu, co má za čipy všechny, čipy s vlastnostmi, tak má tadyhle bezbřehé učení, uvědomění sama sebe, porozumění lásce, to někde našel. Někomu, či mají spíš teda simulovaná emoce a efektivní. Ona mu přidala dvě pozice pro čipy, protože je na vyšší úrovni, tak to už může udělat. Tak, to je asi tak vesměs všechno, ona docela dost dlouho si musela vylepšovat tu schopnost, byla tadyhle v téhle budově a tam mají kávovar, takže ona tam pořád popíla kafe a několik dní za sebou nespala vůbec. V reálu už by to s ní dávno seklo, ale tady to jde. Tak jsem si potom řekl, že ji pustíme sem, protože prostě ať si trošku odpočine, v klídku se nají, co to jako zase je. Přitožilo společnost, tak to jo. OK. Pořádně jak hybu s tou hlasitostí. Hele, víš co, najs se. Ty ses nenajedla pořádně ani. Tam už byly nějaký zbytky jenom, ne? Tak si vem tady. Aha, dobrý, tak asi ne. Dobře, tak si vem tohle. Když jinak nedáš, tak si dej tohle. Chtěl bych jí vylepšit v tomhle díle, nebo v té druhé části tohohle dílu bych jí chtěl vylepšit trošku ty. Já pořád musím hýbat s tou hlasitostí, protože to je pořád jinak, než si to představuju. Tak. Chtěl bych v tomhle díle, ono je to hlavně kvůli tomu, že se tady přeřvávají hudby, takže potom to bude tím. Běž spát, ano, přesně tak. V tomhle díle bych jí chtěl nebo v téhle tý druhé části tohohle dílu bych jí chtěl vylepšit tu schopnost stavění robotů na 10, ale nejsem si úplně jistý, jestli se nám to povede, ale zkusit to můžem. Autorský práva, radši. Já nevím, jak to s autorskýma právama u těchto písniček, ale tak radši to vypnout, než... A navíc oni se to tam přeřvává, takže tam ještě... Kde je ta druhá hudba? Tady. Ono, každý toto hraje totiž jinou hudbu. Sláva. Konečně nám to tam nehraje, protože to... Já jsem myslel, že mi z toho hrábne předtím, protože to tady se přeřvávalo pořád ta hudba, ještě tam do toho někdo začal hrát na kytaru, takže to bylo úplně... Zblázení, musíme se samozřejmě starat i o ty ostatní. Za ty ostatní jsme toho moc v jednom díle nedělali, koukám, akorát, že ona je nemocná. A spějí tady. A tady jsou dva stejní roboti, jako po Praze předpokládám. Ne? A tak co to jako má? Vypadá úplně stejně. SM807, LSE 2000, teda 201. To je dobrý a vypadá úplně stejně. Jak tam jdou za sebou, to je nejlepší. Tak jo. Jdu na balkónek, jasně. Nejlepší tady chůze, tyjo. OK, Karlička. Ta se nám už nabila, ona tady pořád hraje kulečník, takže už je tadyhle na 6, jestli to je kvůli kulečníku i hrála počítačové hry, takže je na 6 tadyhle v téhle tý skupině mimoňové. Aktivován režim radosti, OK. Tak. Aha. Tak ty se to trošku nepovedlo, nevadí. Tak spí. To zrychlím, ať se nám rychle vyspí. Jsou zajímavý tyhle ty kytky laserový. Hele, znastaj ty prostliny. To je libový sličná palma. Tato rostlina. Tak to je něco. Velký bambus. Hej. Co to je? Banánovník. Tak to jo, to je banánovník, no tak jo. Palma sago.
styličná palma jsme už zkoušeli nastavit barvu. Tmavě purpurová třeba. Tato rostlina. Haha. Hej, to je fakt libový. Ok, vyspala se, zdá se. Dobře, tak použij koupelnu vše v jednom. Jak si můžete všimnout, jsem dál od mikrofonu, myslím si, že to je lepší, protože co jsem se díval předtím na to a poslouchal to hlavně teda, tak to myslím si, že jsem byl u toho dost blízko už. A taky to mám trošičku vylepšený světlo, možná vám to ukážu v nějakém jiném videu. Ale mám nastavenou lampičku přímo na mě, sice mě to trošku osilňuje, ale myslím si, že to ani není tak hrozný. A jsem o hodně líp osvícený. Takže asi tak. Ještě ideální by bylo, že jo, kdyby byla ta kamera přede mnou, ale tak to bych musel mít úplně před sebou tadyhle nad LCDčkem nebo před LCDčkem, to bych na to neviděl vůbec, takže to se když tak časem nějak vychytá. Ideální by samozřejmě bylo nad LCDčkem, ale tak třeba časem se to nějak udělá. Zatím to je takhle, myslím si, že to je dobrý docela. Tak jo. OK. Takže hele. Ty vypadáš docela odpočatě a všechno, takže bys mohla zase sem a pojď sem. Navštiv to tady. A vylepši si schopnost robotickou stavění robotů. Vlastně může se robot učit stavět roboty? Předpokládám, že jo. Že by si pak mohl třeba vybudovat rodinu. Tak, dáme si asi navrhovat čipy s vlastnostmi. Ona už možná má navrhovat všechny, které může. I když se na druhou stranu, když je tak na začátku té úrovně 8, tak asi ne ani. A dáme jí to víckrát, protože jí to musíme dávat víckrát. Protože jí to zmizí hned, jak vyskoumá něco. Škoda, že tady není z toho výsluhná nabídka, kde si člověk může zvolit jakoby navrhovače by s vlastnostmi nekonečně dlouho, ne do dokončení nebo do vynalezení nebo vědění, jak postavit nový čip. Simulované emoce, porozumění lásce, hej, to je libový. Pozdě v práci? Jo, oni chodí do práce, tohle nedoufám. Ty kraso! Pochvalit šéfovi skafandr, to je tam automaticky daný, tyjo. Možná kvůli tomu, že jde pozdě, tak mu musí pochvalit skafandr, aby si polepšila. To je zajímavé. Ta tady nemá práci naštěstí. No hlavně, že si tam hraje na kytaru. Ale už navrhla dokonce i porozumění lásce, to je možná, že i jeden z nejlepších čipů, i když možná jsou tam ještě nějaký lepší bezbřehé učení. Robotanik, cože? Jo, to bude asi něco s květinama zřejmě. No tohle určitě uděláš. Co chceš? A tohle se vykašlem, možná, že to někdy zvládne. Ty to už si udělal, nebo vlastně neudělal, ale jakože on už to má, takže to nemusíš vytvářet. Aha, objevila už všechny. Solární energie, to je taky dobrý. Dobře, tak navrhuji nanity tady. To by se ti taky mohlo hodit, tak když už, tak to můžeš všechno najít, ne? Jasně, já vím. Tak. Aha, objevila všechny druhy nanitů, tak dobře, no. A tak něco dělat musí, aby se jí polepšilo. aby se jí vylepšila ta úroveň. Já doufám, že máš, jo, možná, že jsou, ještě má nějaký jídlo, já jsem jí předtím dal, jsem, jo, tady super, ne. Ne, ono už tam nic není. Tak to je blbý, nemůžeš si nic mochomurku, ne. Tady nemáš žádný jídlo. Asi ne, zřejmě, hele. No to je docela špatný, protože to bude muset jít domů asi. Asi to bude nejrychlejší, protože kdyby šla tady do restaurace. Ale běž se najíst sem. Jíst tady sama. Tratíš 50 let. Výjimka, no. Výjimečně si můžeš to dovolit, ne? Jo, on už je tady podzim. To máš fakt zimní oblečení. Úplně ti v tom bude hrozně teplo. Nejste... Ale poslat zpět, když nejsi přece s kvalitou jídla. Ale děkujeme vám za upřímnost, udělíme vám cenu odvážného zákazníka, ke které připadne je odměna 500 tisíc, teda 500, ne 500 tisíc, 500 simoleonů, 500 tisíc, to chci toho nějak už moc, ne tyjo, 500 tisíc, jasně. Aha, to jste vy, tak žádné slevy nedostanete, ale dali jste mi 500, tak jako. Co děláš? Tak asi běž stavit roboty, ne, nečti si tady tu knížku, to bude čas později, možná. Tohle není ono, co jsem chtěl. Tam jsou nějaký souboje robotů, že jo? Oh. Začít kariéru v robotické kariéře. Zúčastnit se soutěže do plumbotů. Wow. On může a ona může taky? Nemůže.
Účastnice mohou pouze plumboti a lidé v robotickém režimu. To znamená, že můžou být nějak ty lidi v robotickém režimu? Zúčastnit se tréninku, ale... Emotibotování? To je fajn. Ale víš co, ať taky něco děláš pořádně, jsi na tom dobře, tak... Nevím, co znamená to emotibotování, přesně, ale... Víš co? Zúčastně se toho tréninku, sice nevím k čemu to je, ale tak třeba to zjistíme. To má ikonu jak charisma. Tak třeba to s tím bude nějak souviset. Tak, navštiv to... Ne, zase tam někdo hraje na tam ten debilní nástroj. Z toho mi asi hrábne, pokud to zase uslyším. Jako úplně to není můj styl, tadyhle ten hudební nástroj. Jestli se tomu vůbec dá říct hudební nástroj. Tak, navrhuji čip, vlastnost mě pak na nity. No. Budeš udržovat jinýho robota? Nevím. Ale čmajznout mu můžeš něco. Já vím, že to objevila všechno. Ale to prostě musíš nějak se to naučit, takže to budeš muset asi... Nejlepší to bude asi takhle to udělat, no. Jako mohla bys postavit další roboty, ale na to se vykašli. Když pak bys mohla zase na druhou stranu prodat. A tak proč ne, no. Ale Karlička je na nejlepší cestě vést fantastický společenský život a stát se... No tak jo, ona tady koupelna. A stát se vítanou společnicí, se kterou je radost si povídat. Aby Karlička ještě zvýšila své charisma, musí často chodit do společnosti a setkávat se se simíky ve svém sousedství. Ale možná by mohla vytvořit plumbota. Jo, pak vytvoří plumbota. Prší? Jo, aha, to je nějaká fontána. Jsem si říkal, prší, co tady prší? Jak tady může najednou pršet? Ano, ano, ano. A to by mohla dostat docela dost bodů, když postaví robota, ne? Doufám. Snad. Doufám. Uvidíme. A pak by ho mohla seřizovat, tím si taky vylepší dovednosti. Bude takový její robot na pokusy, ne? Karličku si nechá, tohle pak může prodat. I když uvidíme. Tohle bude lítací robot. Musíme udělat i lítacího robota, přece to je důležitý. Tak. A zase je tady na pozadí taková ta textura těch... Kolika uhelníků? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, asi šesti uhelníků. To je fajn. No, tak to vypadá zvláštně. Základy. Název. OKLPRTZUIO lomen, tak ne. Pomlčka. 5, 8, 7, 9, 8, 7, 4, 5, 3, 2, 1. To už nejde, tak nevadí, tak jenom takhle. Bude to muž. Verze operačního systému muž. Třeba. Hlava. Třeba tohle. To bude zajímavý. Tělo. Co tohle? Třeba to bude taky obrněný, on bude takový obrněný. Paže. Je to takový masivního, třeba tohle. Ty barvy samozřejmě upravíme ještě. A nohy, to dáme tadyhle. Tohle bude lítat. Takhle. A teď změníme barvy. Tak. Tady dáme třeba, začneme na základě tohodle a tu modrou mu... Počkej, tu modrou nemůže měnit. What? Jak se to stalo? Tady tu červenou nemůže měnit, nevadí. Dobře, tak tadyhle prostě mu změníme nějak ty barvy. Dáme mu tam třeba zelenou. A co kdybychom ho chtěli použít na green screen? To radši ne. To klo, jasně dáme úplně takhle zelenou, ne? Dáme ho takhle úplně. Proč dáváme víc nuly? Čarování? Jaký čarování? 255. Takhle přesně ho dáme, ne? To je přesně ta barva na green screen. Kašlem na green screen a dáme si tady... Hele, my zase nikdy nepoužiju tyhle barvy. Tak proč ne? Zase na druhou stranu. Necháme ho modrý. Ne, tady dáme trošku jinou barvu. To je tam ta docela libová hudba, jako? Tak.
třeba takhle, no. Hej, to není špatný úplně, jako. Že jsme použili tuhle barvu i sem. Počkej, já nejdřív, víte, co udělám nejdřív? Tady to tam určitě použijem, ale já nejdřív tady dám tuhle tu barvu a tadyhle u toho dám taky tu základní barvu, aby jsme tam neměli ty čáry přes to, co tady? Hlava? Dáme třeba to základní to taky. Už ty hlavy to možná nevadí, ale tak radši. Tak. To dáme sem spíš. Počka tohle, tak tu tmavou dáme na ty rakety. Fajn, to je právě libově docela náhodou. Ten zbytek necháme, to se mi líbí takhle. Tak ruce, co to bylo kam? To je zajímavý odraz. Bak, ok, nevadí. To je libový. Mně se fakt líbí tenhle robot, já si ho možná nechám. Úplně to k sobě krásně ladí. A co ty ruce, co ty dlaně? To možná i tak necháme. Bych to taky nechal. Co hlava, jak dáme to? My jsme tady dali taky modrou. Zkusíme to, jak to bude vypadat. Tak, tmavou. A jo, to dáme takhle celý. To je dobrý robot, má dobrý ruce. Fau. Proč říkám fau, nevím, ale to je jedno. Tak, přijmout, OK. Já ho radši uložím. No, ještě jsme neudělali... Jo, udělali všechno vlastně, dobrý. Tak já ho radši uložím. Já radši ukládám všechno do přihrádky, protože když by vám to tam někdy chtěl nějak sdílet někam, tak to, kdybyste to tam měli. Na oficiální stránky možná to časem dám, nebo tak. Nebo na výměnu a odkaz na výměnu na ten, na toho robota, nebo tak dám třeba na oficiální stránku. Ha, jak ho vyrábíte, jo. Dostane, doufám, nějakou... Nějaký zvýšení dovednosti, díky tomu. Snad. No, možná něco trošku dostala, no. Tak, jak tam má tadyhle ty vlny, tyjo. Tak, víš co, hele. Uprav mu čipy s vlastnostmi. Asi žádný nemá, co? Jasně, že nemá. Robochůva? Víš co, zkuš radši se řídit. Jakou má kvalitu, doufám, že tu... Cože, super moderní? Hned od začátku já jsem... OK. Ještě se řídit. No, tím se řízením se docela to... Ne, ona se potřebuje napít kafe, teda spíš spát, ale vypijem kafe. S příchutí zeleného čaje, to je dobrý. Víš co? Pojď sem, robote. Pojď sem. Tak, budeš potřebovat tadyhle si s ním promluvit. Nemá žádný čipy s vlastnostma, ale i tak se může dívat na roboty. Kam jde? Být proskenován, kašli na proskenování. Už se napila? Už se napila, skoro. Už. Dobrý. Tak, tady máme našeho robota, Karlička. Hrát na romantice, to může, vždyť on nemá vůbec takovýhle čipy s vlastnostmi, ale tak víš co, dej upravit čipy s vlastnostmi, doufám, že on za to nedostane ty body. Algoritmové učení, no něco, co on by nepotřeboval, tak já mu tady dám tak různě ty věci, které teďko nepotřebný, bot robotanik. Bezbřehé učení to už má. To taky. No, třeba. Fajn. O, teď je to úplně vymakaný robot. Dada, kde seš? Cože? Kam to zase jde? Já jsem chtěl zkusit. Může prodat robota někde tady? Ale prodat plumbot. Wow. Za kolik? To se doufám napíše tam. Třeba za to dostane taky nějaký body. 3430. Wow. Ale mě se ho nechce prodávat. Ne, nebudem ho prodávat zatím. Tak, hej, ty libový, tenhle ten má zase už normálně to pole, tenhle ještě ne. Dobře viděl, vyladěno, aha, vyladěno. Tak jo. Víš co, seřizují Karličku. Seřiď Karličku. Ještě. Výtvor. Ne, seřiď. Tak, seřídit. Tak. Přátelská prej, si myslí, že je přátelská. To je dobře. Ne, ona za chvilku bude zase se potřeba napít kafe. Tak. Asi za hodinu pro ně přijede auto, tak. A, už tam jedou asi. Fajn.
Ale za chvilku postoupíš. No tak, zvládni to ještě. To ještě zvládneš. Jo, tohle vlastně může dělat, i když je úplně unavená. Doufám. Yes, je to tam, na devítce? Na devítce. Rost může ještě více vylepšovat roboty a dodat jim až 6 pozic. Libový. Tak to musíš teda za každou cenu, jako. Je už to? Nová generace, wow. To je new generation, next gen. OK. Vylepšit pozice, ano, určitě, to je důležitý. Zvládla jsi to? Asi jo. Upravit čipy s vlastnostmi. Co tady máš? Bezbřehé učení, uvědomění sama sebe, porozumění lásce, simulovaná emoce, efektivní. Na robochůva se vykašlem. On měl něco, nějaký dobrý čip, myslím, že. Solární energie je schopný uklízeč. Tak solární energie. Dej mu solární energie. Tak. To by se mu mohlo hodit. Dej mu to, no. OK. Docela cený čipy tam máš, jako. Tak si na to dej bacha, ti to nikdo nevoškube, jako my jsme to voškubali některý. Hele, zvýšil počet pozic, jasný. Zvýšil na nová generace. Ty krás, už máš docela dobrý roboty, hele. Tak, já myslím, že to si necháme až na další díl. Omlouvám se vám, že jsme přišli o část toho dílu, ale tak jsem vám to snad vynahradil tím, že jsem tu druhou část donahrál tady a tím, že nebyl natočený další díl jakoby po tom, co by byl, tak jakoby jste nepřišli o to, že by byl ten díl nějaký extra krátkej. Tak jo, protože jinak by měl asi 15 minut nebo i míň. Tak jo, takže já se s vámi loučím pro tento let's play. Pokud se vám video líbilo, odejte video lajkem. Pokud jste informovaní o dalších videích z kanálu KingKeeper.cz, tak dejte odběr nebo subscribe a já se nás budu těšit u dalších videí. Takže se loučím a čau.